Nedávno mi jeden slovenský divák poslal tento článek, kde se jedna maminka ptala na následující. Cituji. Naše dcera má 15 let a je extrémně nezodpovědná. Termíny jí nic neříkají, úkoly dělá přes přestávky, na všechno kašle. Myslí si, že prorazí ve světě díky nějakým videím, které natáčí na internet. Vůbec se mi to nelíbí a myslím si, že to není správná cesta. Je snad normální, aby se 15-leté děcko prezentovalo na internetu tím, jak se maluje a jakou kosmetiku používá? No, upřímně, tohle je popis, který sedí asi na 90% holek v jejich věku, ať už jde o YouTube nebo nejde, takže v tom nic nenormálního nevidím. A odpověď na tuto otázku byla tato, cituji. Toto začíná trápit velkou část rodičů. Je normální, aby se děcko prezentovalo na netu nějakými hloupými videami? Nevím, zda jsem oprávněný mluvit o normalitě dnešních internetových fenomenů. Ale musím říct, že v tom nejste sami. Je mnoho dětí, které by chtěly být známé, slavné a bohaté a chtějí udělat díru do světa. Ale to chtěli děti vždycky a nejenom děti. Schválně, kdo z vás rodičů netoužil alespoň jednou potom být herec či herečka, zpěvák či zpěvačka a podobně? Většině lidí se to ale nepodaří. No touží potom velká část mladé generace. To, co dělá vaše dcera, je pokus prorazit. Ano, a kdyby to nikdy neskusila, tak by si to někdy později mohla vyčítat, takže ať to raději zkusí, ne? Možná je hloupý a zabírá jí moc času. A tak vám nezbývá nic jiného, než jí zaměstnat něčím smysluplným. Bohužel k tomu jí měli rodiče vést už dávno a ne si všimnout, že si v 15 našla zálibu sama, když o ní není zájem. Jo, a samozřejmě urážka na všechny youtubery. Jasně, děláme to, co nemá smysl. A odpovídat hloupým a nezodpovědným rodičům v časopise, to je terno. Něčím, kde by uplatnila svůj dar. Je to asi tvrdé, co povím, ale když dítě nic neví o svém vnitřním daru, bude se před webkamerou malovat nebo popíjet nápoje a povídat, jak chutnají, v iluzi, že to někoho zajímá. Tohle považuji za základní chybu prezentování youtuberů v médiích. Kdykoliv někde vidím nebo čtu rozhovor, tak je to jen se zástupcem hraní her, zmiňovaného malování anebo dalších nekreativních aktivit. Proč tam není názor youtuberů, kteří tvoří hodnotnou tvorbu? Vidrael, Vaďák, Aty, Freakout. Kde jsou názory těchto tvůrců? Pak se nelze divit, že si každý člověk myslí o youtuberech své, protože neví, že někdo jako oni vůbec existují. Bohužel vydělávající youtubeři přesvědčují děti, že to může dokázat každý, a tak děti se dávají před počítač a rodiče mohou vyskočit z kůže. Tohle je sakra velký blábol. Youtubeři jsou populární právě proto, že jsou to obyčejní kluci a holky. Kdo jiný by měl generaci podat důkaz o tom, že to může dokázat skutečně každý? Není to jenom o sedění před počítačem, je to o psaní scénářů, o stříhání a hlavní věc, dítě se díky tomu natáčení naučí lépe mluvit a komunikovat. Když si s nimi rodiče nepovídáte, tak je jasné, že budou raději mluvit do kamery. Vaše dcera má 15 let a věk, kdy jste mohli zasadit záliby a koníčky, je skoro pryč. Avšak stále můžete dětem tvořit program, dávat nápady, trávit s nimi čas a objevovat dary vašeho dítěte. A omezit tím čas, který tak neúčelně odplavuje internet. S koncem ale souhlasím. Pokud se dítě k něčemu upne, jako je třeba právě youtuberství, tak je to tím, že v životě je mají prázdno. A vy jako rodiče jste je k ničemu nikdy nevedli. Je to vaše chyba. Jelikož když nevychováváte vy, musí to za vás dělat internet. To není výčitka, to je holý fakt. Neustále od diváku čtu zprávy, jak se k ním rodiče chovají a jak je nenávidí. A ono by jen stačilo občas si udělat trochu času a to dítě obejmout a říct mu něco hezkého a pozbudivého. Dokud toho nebudete schopni, budou to dělat obyčejní kluci a holky z internetu. A vy si budete stěžovat na svoji neschopnost výchovy dítěte.